Zdravím vás všechny, během posledních pár dní jste si mohli povšimnout, že jsem zahájila spolupráci s EFK Platform a abych vám o ní nevykládala pouze já, rozhodli jsme se pro vás natočit video s marketingovým ředitelem EFK Platform Ondřejem Vomelou, který vám celý projekt přiblíží. Ondro, vítej! Ahoj Karolíno, těším se, až našim divákům přiblížíme vizi našeho projektu EFK Platform a tím navážeme na více než dvouletou spolupráci s Miss Czech Republic. Tak se do toho pojďme pustit. V řešení ekologických problémů už nejste tak úplně nováci, protože za sebou máte úspěšný projekt Refor, který řeší otázku jednorázových plastů pomocí rozložitelných příborů a brček. A mě zajímá, co vás přimělo k tomu rozšířit svoje aktivity a k rozhodnutí podporovat neziskové organizace. Společnost Refork jsme založili před 3 lety, abychom vyřešili problém s jednorázovými plasty a nyní máme továrnu v Praze a distribuujeme naše produkty, které jsou biologicky rozložitelné, téměř do všech zemí Evropské unie. Tento problém řešíme však na lokální úrovni a proto bychom rádi přistoupili k řešení globálních problémů a nejen s plasty, ale obecně v ekologii. Zahájili jsme spolupráci s projektem Sázíme Česko a mě napadá, na které organizace se projekt EFK Platform zaměřuje a podle čeho jsou vybírány. Sázíme Česko jsme zvolili jako pilotní projekt pro výsadbu až 75 000 stromů. V prvních fázích našeho projektu se budeme soustředit na organizace, které chrání naši floru, například výsadbou stromů. V druhé fázi se budeme soustředit na organizace pro ochranu živočišných druhů. Přijde mi, že různých projektů a snah o zlepšení životního prostředí teďka vzniká opravdu mnoho a mě zajímá, v čem je ten náš unikátní. Unikátnost našeho projektu spočívá, že na naší platformě spojujeme virtuální svět s tím reálným. Každý uživatel, který přijde na naší platformu, si může koupit vlastní unikátní NFT, kterým přímo podpoří například NGO, které se věnuje výsadbě stromů. Pro transparentnost celého procesu využíváme technologie blockchain, což je taková účetní kniha, ve které jsou zaznamenané všechny operace a ta účetní kniha nejde změnit nebo sfalšovat, proto aby každý uživatel věděl, kam přesně peníze putují. Bavíme se tady o podpoře neziskových organizací pomocí NFT obrázků. Co toto NFT vlastně je a co s ním já jako uživatel můžu dělat? Pojďme si představit NFT jako obrázek stromu. Dříve systém fungoval tak, že uživatel poslal peníze přímo NGOs a zpátky dostal certifikát o platbě. Nyní si může zakoupit NFT, které kromě pomoci, tak má další funkce, jako je například vstupenka do metaverzu nebo další funkce například na sociálních sítích. Právě vychází naše unikátní kolekce kapoků, které uživatel bude moct vidět na našem marketplace a bude s nimi moct testovat do metaverzu a zároveň se s nimi bude moci fotit například v rozšířené realitě. Mluvil jsi tady o metaverzu. Mohl by si ještě sledujícím bezkratce vysvětlit, co to ten metaverz je a co se v něm v budoucnu bude dát všechno dělat? Pojďme si představit metaverz jako reálný svět, ale v digitální podobě. Již dnes můžeme chodit do metaverzu nakupovat, kupovat si v něm pozemky nebo například na drink s přáteli. V budoucnu předpokládáme, že do metaverzu se bude chodit i pracovat a například bude sloužit i k edukaci. Metaverse, NFTčka, celé tady tohle mi přijde hlavně spojené s komunitou lidí, kteří se zajímají o krypto. Jak může podpořit neziskové organizace tímto způsobem někdo, kdo o tom ještě třeba vůbec nemá povědomí a je to pro něj celé nové? Právě pro tyto uživatele jsme vytvořili EFK Marketplace, který je od začátku designován tak, aby celým procesem prošel i člověk, který nemá zkušenosti s kryptoměnami. Každý uživatel nyní může nakoupit strom a tím podpořit neziskovou organizaci a platit může přitom kryptoměnou a nebo platební kartou. Ondro, děkuju, tohle zní opravdu senzačně a my si ještě pojďme pro lepší představu pustit EFK Platform video.